já si názory vytvářím na základě určitých faktů a názorů lidí, kteří jsou přímo u zdrojů informací. Předevčírem jsem například jednal s velvyslancem Sýrie v České republice a také on mi potvrdil samozřejmě informace, které jsme měli, že v podstatě Islámský stát, ta odnož islámu, který je prosazován zástupci Islámského státu, jsou takzvaní vahábisté. Což je vlastně ta nejtvrdší odnož islámu, jak víte, kterou v podstatě oni neuznávají ani jiný vyznavače islámu. Oni o nich říkají, že oni nejsou pravověrní. A tato odnož toho nejtvrdšího islámu je státním náboženstvím, jak víme, především v jedné světové zemi, a to je Saúdská Arábie. To znamená, ten Islámský stát je financován Saúdskou Arábií, což je nejbližší spojenec Spojených států amerických vůbec na Blízkém východě. A takže to je jasně propojeno, pochopitelně. A víme z minulosti, že byl financován tímto směrem i Taliban, to je vlastně úplně to samé jako Islámský stát. To znamená, to je ta nejtvrdší odnož, kdy prostě se usekávají hlavy, usekávají se ruce, ženy de facto nesmí vůbec nic, nesmí ani vít vlastně samozřejmě z domu, jo, nesmí ani se vzdělávat, nesmí ani řídit, oni vám prostě vyhodí do povětří tisíce let starý památky prostě, jo. Úplní blázni jsou to, jo, jsou úplní magoři prostě, jo, který prostě, to prostě v evropském světě nemá co dělat vůbec, takovýhle styl. A jako z našeho pohledu blázni a magoři, jo, z jejich ne, ale ať nám tady nevnucují. A já chci prostě říct, takže to, že je to financováno ze Saúdské Arábie a z kruhů, kteří mají podporu Spojených států amerických, to je přeci úplně zcela jasné. To není ani tajná informace. To je úplně pochopitelné. Samozřejmě, že se do toho potom pomíchala i velká politika, kdy Spojené státy považují za svého nepřítele politického na Blízkém východě Asada, prezidenta Asada. Ovšem to máte jako s Muammarem Kadáfím nebo se Saddámem Husajnem, že Amerika, Spojené státy americké nám předvedou svůj styl exportu své demokracie do zemí, které nejsou schopné žít evropskou demokracií, protože prostě Arabové mají úplně jinou mentalitu. A v podstatě vždy dojde k tomu, že je tam 10 000 násobně více mrtvých, než vůbec bylo za těch původních diktátorů, za jejichž vlády byl ten režim stabilní. To znamená, poté, co vždycky Spojené státy americké destabilizují země na Blízkém východě a v Severní Africe, tak v podstatě dochází k tomu, že jsou zabíjeny matky, jsou zabíjeny děti, úplně bez skrupulí jsou prostě zabíjené rodiny, což ani za těch diktátorů nebylo. Jo, tam to bylo často o nějakých politických odpůrcích, ale ne o tom, že se vyvražďovaly prostě matky s dětma. Jo, těmi kobercovými nálety a vším možným a bombami a vším možným, které prostě tam prostě omylem někam spadnou a prostě to vyvraží všechny možné kolem. To znamená, v podstatě výsledkem je, když jdu ještě do další roviny a mohli bychom o tom mluvit dlouho, že v podstatě ty Spojené státy tím svým jednáním naopak eskalují tu nenávist. Protože si představte, že když tam byli ten Kadáfí a ti diktátoři, tak v podstatě možná část lidí neměla ráda Kadáfí a Husajna. Husajn byl ovšem bývalý spojenec Spojených států amerických, že jo, takže to jenom chci zdůraznit, že jo, a najednou se znelíbil Spojeným státům, tak prostě začali jen to opačně, to je prostě neuvěřitelné to jednání. A v podstatě teď si vemte, že do té doby oni třeba nenáviděli svého diktátora, část z nich. Ale prostě nezabíjeli se každý den lidi, nezabíjeli se děti, jo, jako neznásilňovali se prostě matky, jako je tomu dneska. A podobně. Teďka tam vtrhnou tam Spojené státy, spolu s britskými a francouzským letectvem bombardujou třeba v loni na jaře Sýrii, bez mandátu OSN a bez mandátu NATO, pozor na to. Naše vláda mlčí k tomu, všichni mlčí. Co to má znamenat? Co má znamenat bombardování tureckého letectva kurdských území? Jak to, že stát NATO bez mandátu NATO bombarduje někoho v zahraničí a všichni k tomu mlčí? To je neuvěřitelné, co se tady děje. Takže si představte, že vám v podstatě v Sýrii, v Libii zabije americká armáda, britská,
Francouzska, zabije vám třeba vaši manželku, zabije vám vaše dítě. Tak co si o tom budete myslet? Vy, který do té doby neměl třeba rád jenom Saddáma Husajna možná, tak máte v sobě celoživotní nenávist vůči celému západnímu světu. Celoživotní. Nikdy to neodpustíte už těm bělochům. Protože vám zabili rodinu. V podstatě v každé širší rodině na Blízkém východě, v těch zemích, kde jsou konflikty, má někdo nějaké příbuzenstvo, který přišli o život díky tomuhle tomu konfliktu, násobně více, než to bylo za Husajna a za Kadáfího. To znamená, my jsme eskalovali kvůli této imperiální politice Spojených států celoživotní tvrdou nenávist vůči západnímu světu, která do té doby byla víceméně taková latentní, protože to byly oddělené země a nějak jsme se do nich nemíchali. Jo? A bylo tam drženo nějakým stabilním režimem. A v podstatě ty Spojené státy nás tím pádem, a takhle bych mohl jako rozebírat mnoho těch vrstev, já jsem mluvil jenom o dvou teďka. Jo, mluvil jsem jenom o tom způsobu financování, o těch důvodech těch náboženských a teď jsem mluvil ještě o těch důvodech té imperiální politiky. A dostali jsme se skutečně úplně do neskutečného stavu, který se nepodaří opravdu vyřešit na desítky let. Protože to máte jako když zbyly bolestné vzpomínky po druhé světové válce našim obětem, českým obětem a jejich rodinám, kteří prostě bojovali proti fašismu. Tak jako kdybych od nich bychom měli chtít, aby měli rádi Němce. Když jim třeba zavraždili Němci prostě nebo v koncentračním táboře, zabili vám vaše příbuzní bratra, sestru a podobně. To těch lidí prostě lidsky chtít nemůžem. Spraví to až čas a spraví to až třeba třetí generace, kdy už se třeba na některé problémy třeba pozapomene a už se některé věci vysvětlí. To znamená, ten problém je mnohem hlubší, k čemu tady došlo, mnohem dlouhodobější a teď ještě se na to navázala ta neřízená imigrace, což je úplně katastrofa pro Evropu. Já už jsem tady něco naznačil. Já jako nevím, do jaký míry je to... Jako do jaký míry je to organizovaný? Částečně ano, ale nevím do jaké míry. Jestli z 50%, ze 100% uprchlíci, to určitě ne. Ale to, že je to čistá ekonomická imigrace, to je pochopitelný, protože na tom jsem se shodl i s těmi blízkovýchodními diplomaty, že v podstatě ti skuteční chudáci, ti vůbec nemají ani v širším příbuzenstvu na to, aby se složili se na několik tisíc eur. Takže ty skuteční chudáci tam zůstávají dál. Jo, k nám odchází lidi, kteří vesměs přichází z bezpečných zemí, například z Turecka, většinou z Turecka naopak, a proto oni přichází z bezpečné země, to je čistá ekonomická imigrace. Takže já si myslím, že ze značné části je to samozřejmě čistě ekonomický zájem, prostě otevřeli se najednou hranice, to by se nikde nenaskytlo, to byl jejich sen dostat se do Německa zadarmo. Jenom upozorňuji, že z těch imigrantů podle statistik je v západní Evropě 80% nezaměstnaných. To znamená, je to obrovská finanční zátěž pro ty občany západní Evropy, že oni si nemůžou najít práci, protože ani neumí jazyk, že jo? Takže jak by si našli práci, pochopitelně. Jo? Druhá věc je, že se třeba mnohým ani nechce pracovat. Jinak jsou to obrovské problémy, že ta mentalita je prostě úplně jiná. A já neříkám, že oni jsou špatní lidi nebo dobří lidi. Oni jsou jiní. Já vám dám příklad. Protože my vyrůstáme v prostředí, kdy, když nás něco zlobí, tak třeba může někdo zvýšit hlas, jo, může někomu napsat stížnost, jo, možná někdy na někoho někdo vztáhne ruku, ale já s tím nesouhlasím. Ale to je asi takto maximum. Oni vyrůstají v prostředí, že když se jim něco nelíbí, tak jsou vychováni v prostředí, že je to skutečně každodenní boj o přežití. Neboli oni hnedka vezmou kámen. Oni hnedka vezmou tyč. Jo? To znamená, já neříkám, oni jsou prostě jiní. Oni neví, že jsou špatní z našeho pohledu, že se chovají špatně, protože oni jsou tak vychovaní. To znamená, když třeba maďarská armáda postaví plot, jo, tak normální Evropán řekne, aha, tam je plot, tak půjdu jinudy, nebo tam se asi nesmí jít, tak se otočím a zařídím se podle toho. Oni do toho začnou kopat, oni si začnou lomcovat, oni vezmou kámen a všechny předměty, co mají u sebe, nebo tam dokonce hodí i malí děti. To znamená, já chci říci, proto jsem říkal, že nechci říkat, jestli jsou dobří nebo zlí. Oni jsou jiný a jinak vychovaní. A závěr je, že jejich způsob jednání je zcela nekompatibilní s evropským chováním. Zcela neslučitelný.
A zbudí to pouze sociální pnutí a jsme skutečně u začátku konce vůbec Evropy, tak jak ji známe. Já tomu vůbec nerozumím. Já vám na to nedokážu odpovědět. Já nechápu, co to ta Merkelová dělá. Já nerozumím tomu, jak soudný člověk, což Merkelová soudný člověk není, to je blázen normální, jak může nejprve pozvat imigranty do Evropy, do Německa, s tím, že řekne předsedkyně vlády jedné z největších světových zemí, a se kom nejsilnější, to je přesně normální blázen, který neumí ani počítat, neumí ani základní násobilku, nejprve řekne, my se o vás postaráme, pojďte k nám. Když přijde jich 800 tisíc, tak řekne, aha, my už na to nemáme peníze, tak už teď ne. A když se ukáže, že ten exodus pokračuje logicky, protože se k nám chce přestěhovat celá Afrika a celý Blízký východ a celá Asie, hlavně tady, ten Blízký východ, tak řekne, prosím vás, takže ostatní země si je musíte rozdělit. Nebo vám dáme ještě sankce a pokutu za to, když vy je nepřijmete. Jo? Přitom my za to vůbec nemůžeme. Ano, naše vláda na tom samozřejmě svůj díl viny má. Protože když Spojené státy eskalovaly konflikt na Blízkém východě a v Severní Africe, tak naše vláda mlčela a podporovala to. Takže mají na tom vinu. Sobotka, Kalousek, Nečas. Všichni na tom mají vinu. Hnutí ano, samozřejmě. Protože mlčeli k tomu, kdy se toto dělo. Jo? Kdyby se vymezili to, že jako a nelezli Bruselu a Spojeným státům do zadku, tak by včas řekli, vážení, takhle ne. To není správný. Jo, a mlčení je souhlas.